Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 44, 68, 42, 4, 67, 24, 69, 27, 72, 28, 38, 63, 76, 11, 5, 40, 46, 57, 58 a číslo 8. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 4, 3, 2, 6, 3 a 9. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.